Děkuji, učivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Ivanku vyhodili ze Stardance. Viděli jste to? No nevadí, tak jako... Pro ní to není žádný problém nebo trauma. Vůbec ne. Pracuje s ní rodinný terapeut. Její stav je stabilizovaný a podle odhadů by z jara měla být definitivně v pořádku. No, náš tým právníků se zaobírá tím, že jaksi nepostoupila. Našli jsme tam řadu zajímavých podnětů a půjdeme asi do Štrasburku. No, tam byla řada věcí, které nehrály. Ivanka měla jako hlavní ideál dostat se do třetího kola, kde chtěla předvíst své paso doble, což je její nejsilnější tanec. Někdo to asi věděl. A báli se, že by šla do trháku, tak tomu takhle zabránili, no. Ale nevadí, já si to s ní zatančím sám doma. A ten její stav se zlepšuje, protože mluvila už o tom, že by možná příští týden něco uvařila. Nevím, ona možná to přeceňuje, ale začínám se těšit a pro mě nejdůležitější ze všeho je, že je zpátky doma. Ještě malý upozornění, zejména pro novináře. Ne všechno, co tady říkám, myslím vážně. Tak tomu bylo, je a dokud tady budu, vždycky bude. Pozor!